duální nahrávání. Jedno technické hlášení, žádáme zástupce jezdeckého klubu Den Saint-Jean, stáje Umlauf, jezdeckého klubu Varta Aleko a jezdeckého klubu Iluze Makotřasy, nech se neprodleně dostaví do recepce k veterinárnímu lékaři. Na parkuru je Klisna Electric Lady. Klisna je holandský teplokrevník, plemenátního KVPN, je v majetku firmy Hapax, Roubíčková Lhota, která je i chovatelem této Klisny. Klisna je po holštýnské moci Lord Set, matka Santana, holandská Klisna z vlastní kvělosti stupně ST, po Clinton. V průběhu této sezóny byla tato Klisna jednou čtvrtá.